Vážení diváci, dnes jsme se vypravili do jedné malebné vesničky na jihu Moravy za jedním velkým umělcem, který by nám chtěl představit svoje dílo. Tady ho máme. Zdravím. Takže toto je moje dílo. Je to celý ze sněhu. To jsem stavil sám těmahle rukama. Já zdraví. Chcete si něco zeptat? Tak ještě nám řekněte něco ke svému dílu. No, tak je to takový moderní umění, není to moje prvotina, jo, už je to druhý dílo. Je to vlastně, postavil jsem to celý ze sněhu, jo. Je to, abych přiblížil veřejnosti vlastně sníh jako materiál, jo, jako veřejnost jako to moc nezná, jo, že se z toho dá takhle dobře pracovat, jo. Jo, jako je docela neznámý, že třeba takový sníh má bílou barvu, jo, že se z toho vlastně, pokud se vám něco nepovede, jo, tak se to dá prostě předělat, jo. A co jinak, jo. No a nikdo tady neoslabne, Adriano. No a ještě, co bych tak řekl, no. A ty nějaký otázky ještě? Jak vás to vůbec napadlo, taková sucha? No, já jsem takový normální boxer, že jo, já vlastně nic jiného ani neumím, než boxovat sochy. No. To je moje. Takže takhle to vlastně začalo a asi aj skončí. Jo. Jak ještě, co bych tak jako ještě... Bylo s tím hodně práce. Řídil jsem se svém, který měl roky, nikdy se nezdávil. A uhni bouchni. Jo. Chcete ještě vidět klik na jedný ruce nebo něco? No, tak jestli nám ukážete ještě něco? No. Jak? Dobrý. Jo, tady můj aperitiv, takže tohle dneska je vlastně nový rok, roku 2008, takže Adriano, Miku, jo, Polí, Jarno! To je televize! Jo, takže vše mají vám tam do České republiky, jo, ať už jste kdekoliv, tak na zdraví.